Je tam. Vidíš ho? Máš ho? Je dole, je dole, dole. Dobrý. Co zavoláme? Tak to by jo. Můžeme pomalu dopředu? Vypadá se. Jo, můžete, zatím je tam gas. Počká, vežnu ty dveře. Dobrý. Studia hory. Nevežu nic, nevežu nic, čistý. Už jeden vybíhá, ale. Hej, na zemždi. Máme gunpoint, bacha, je tam v tom okně. Když je v okně, jak je to lahol, no. Kde u toho? Je tam, je dole. Super. Stary. Okej. Je dole? Jo, už běžím. Tež tak ty dveře jsou večnoty. Jo, tak ale snad. Kde je to tělo do píče? On spatoš sám. Jako propatím patrem, jo, nice. Okay. Nice. Zmrdé, vole. To zapomeň. Hlas. Palba. Smoke dostal. Kašle, pojď. Má. Počkej. Já se ti posouvám ke bejutě. Okay. Ne, pomalu vás se smoukám. Vemte si gloky asi radši už. Nesmíme zabít. Přechází, přebíhá. Smokuju. Do nohy. Když už. Vidím ho. Stalo. Vyžel na spravo. Něco? Ne, teď on normálně uživí, ať se vzdá. Dobrý, nice. Levá otevření dveře a je tam suspect. Beru si štít, vole. Mířím na ty otevření dveře zatím, kde je to. Řekl, nech mě projít. Jo, kde budem hlavu. Noha, dostal. Doleva. Leva, je tam za dveřma. Doleva. Pravou ti držím. Kde tam je do píče? Tak ještě tam někdo vysmoukujte, to už tam smouky. Jo, hažu. Dostala zdrhnout. Píče, někam se odrazilo, vole. Jo, má. Beru, jdu na něj, krejte mě, vole. Jste mě krej, ještě? Pokoučím se tě krejt, vole. Doufám, že je to láska, jako mě, jo. Jo. Nice. Bude za tady tou dodávkou bude asi. Já vidím, že bude tam zadný. Jo. Tam je ještě cívíčko nebo co do píči? Má. Já tam hodím flash doprava, jo? Kreju levou. Jo, bloku do píče! Nevím, kámo. Za zada, přímo za tebou. Kámo, já jsem se... Nevím. Jo, dveře, otevřený dveře. U toho warehouse kurva. Dobrý, jo. Je dole, v těch dveřích, konečně, kurva. Nice, pěkně. Tak dobrá, jdeme jak nebo watch tower, záží, jak to budeme říkat. Co ta levá strana, byl tam někdo? Jdeme do toho uchylnýho, nebo... Zpět. Jeden zadu, kontakt, levo vzadu. Je dole. Já myslím, nevyběh druhej. Jo. Bude tady někdo. Je dole. Dole. Chaos. Dobrý, tak tohle byl poslední. Nice. Spíš. Kontakt. Kurva, ještě tam druhej vzadu. Je dole. Nevím, jestli tady pod watch tower. Jeden někde. Jeden je u těch buněk. Dostal headu, asi. Dobrý. Jo, je tam z konce. To seš ty? To je někdo od nás, předpokládám, jak se tam nekraje. Jo, to je dole. Dva nahoře. Ještě není. Dostal hit, ale není down, kámo. Zvedl se a... Běžel doprava nebo ne? Já jsem něco věděl. Tamhle mrtvole, jo. Tam v koutě. Počkej. Boah, vytáhni to doleva, prosím tě, tam ještě je suspect. Já jdu s tebou. Jo. To je smoke. Můžete jí... Stay down and turn around. Go back. Jo.
Kurva, docela nepříjemná pozice, bejt mezi dvouma férkýma. No, kde je tady ten zmrdeček, ty vole? Za támhle s tím, ty vole. Za těma rolama, za tím nejvyšším bude schovaný. Aha. Zprava nám jde nikdo, nice, ty náš. Líbí, zdál se mi to, jak upravili ty FPS dropy. Kurva, on běží tady odsud, já ho smoku napravo, vole. Další! Jo. Tak asi můžeme jít, ne? No, se nám nic nezbude, no. Kvalitka. Vpravo? Počkej, tam je ta, máme dostat živou. No já jsem tam právě proto... Vyběžej, Jakeu! Počkej, reloadu, launcher. Jo, ty jsi otrávil, jaká. Ještě vlevo, slyším? Zazad tam může jít. Kde se pálí? Kdo půjde, kupuje ty piče. Ale co znamená tamhle, jakoby? Ty průchodový tým mezi průchod korem a... k tomu kostelu. Wow, já jsem se ztratil teď, ty pičo. Já taky, já už jsem šel za... odkud jsme přišli ven zpátky. Ty pičo! Snažím se okay. Tak, že není lehká dělat, ty vole, protože... Bacha? Nějaká broka do píči? Zezadu. Jo. Jsem nájembaný. Já taky, já jdu dovnitř tady, kde by běh. Veču spodek. Okej. Okay. Pušu ten kraj. Nevidím jí. Tady! Je dole. Jako Wildlands možná ne breakpoint, ale sračka. Odkaď, ty čupko. Ale spora. Flash. Já vám řeknu jeden, ne úplně populární názor, jo, ale... Prý vědět, že jako vždycky, jo, jako když nevěk je vaše vždycky. Do píči, já jsem chtěl na píka, odevřel jsem je. Je dole, ale ty taky, no. Bacha. Au. Je tam. Krváci, to je stále. Je dole. Tady. Nice. Nože? Ušiju. Je dole. Tamhle, dveře. Tamhle. Jo, tamhle. Dobrý, teď ho... Kurva, teď smoke hážu pozdě. Boah, insane timing.